Viagra. Viagra. Já jsem z toho kvěl jinak minutu, ty vole. Slyšíš těka pesniček. To tady. Máš rád broskve? Mrnka. Mrnka. Gol. Gol. On to snědl. Si vytřeba popelník, ty vole, to nevíde kusit. Kromě ty se máš hlavě, vole, nějaký pomatejný poslední mouba. Proba. Líbo, že jsem třeba se myšlel, třeba poslední. Ondro, je to tvoje. Když máš na večer. Co máš, opušenej. Když mi vrátíš na týden třeba. Kdyby jsi nevěděl. Ale jakože bylo, že za... Ale tam pro tebe doma připravil. Jo, to, že za 14 přijde brácha, ale jestli tam jako nebudou, vole. Já ti je vole vrátím. Mě třeba dovezu. Já ti je dovezu. Alfie, já se střílí dřív, to bylo plameny. Ne, ty o to, že já mám jen problémy, když jsem se napsal, když jsem se napsal, jak ti je dovezu.